Hezký den. V tom dnešním vysílání budu odpovídat na otázku muže. A spíš než jenom otázka, je to i takový dlouhý příběh, který krásným způsobem vystihuje mnoho aspektů partnerského vztahu, anebo dalo by se říct i mnoho výzev toho partnerského a manželského vztahu. A tak jsem se ho rozhodla přečíst celý a průběžně i komentovat. Taky bych chtěla říct, že co se týká otázek, které mi chodí, tak musím poznamenat, že velmi často pozoruju to, že zatímco ženy se snaží vztah řešit ještě za pochodu a jakmile něco skřípe, bolí, tlačí, tak ta žena se snaží vymyslet nějaké způsoby, jak to vylepšit, jak to změnit. A většinou otázky žen se týkají zlepšení vztahu, dokud ten vztah ještě trvá. Ale od mužů mi často chodí dotazy ve chvílích, kdy ten vztah buď už je opravdu velké krizi, a nebo dokonce i skončil. Tak to jsem se s váma chtěla podělit o takovou zajímavou dynamiku, kterou musím říct pozoruju znovu a znovu za těch 20 let, co pracuju s tématem vztahů a partnerství a intimity. A tak je to možná i takový apel na muže, aby samozřejmě se to netýká všech, ale aby byli třeba pozornější vůči té péči o vztah. Ještě dokud to třeba i z jejich perspektivy vypadá docela dobře, a ne až když ta žena už mizí z toho partnerství, anebo zmizela úplně. Což je případ i dnešní otázky, nicméně slíbila jsem vám ten příběh a komentáře a inspiraci, jak případně těm vztahovým krizím předcházet a jak je vylepšit. Tak, dobrý den či večer, paní Denisko. Předem mého dopisu bych chtěl zdůraznit, že si vážím vaší dlouholeté práce a taktéž ji obdivuji, protože vím, jak velice těžké je otevřít a rozšířit lidskou mysl tak, aby člověk došel k uvědomění a časem i k moudrosti. Chtěl bych vám svěřit svůj příběh a také pokorně požádat o radu. A tady je nejprve takový přehled v bodech, který vám také přečtu. Pro zjednodušení. Za prvé, jak se věci měly. Za druhé, první opravdová láska. Za třetí, po svatbě a porodu. Za čtvrté, smutek a nechuť. Za páté, rána do srdce. Za šesté, rozhodnutí vše ukončit. Za sedmé, pomoc a probuzení. Za osmé na mrtvém bodě. A tak už tyhle nadpisy těch jednotlivých kapitol života mnohé napovídají. Tak jdeme do za prvé. Do svých 23 let jsem neměl žádný vztah a o nějakých intimnostech ani nemluvě. Od rodičů jsem byl naprogramovaný doslova tak, že důležité bylo vždy jen vzdělání, nějaké koníčky, natož ženy či zájmy a něco jiného než školu byly téměř nemožné. Za druhé. Ve svých 23 letech jsem se šíleně zamiloval do své životní lásky. Do té doby jsem opravdu nic se ženami neměl. Cítil jsem to, že to je ono a myslel jsem to vážně a proto jsem se rozhodl s ní zůstat a časem jí pojmout za svou manželku. Jako budoucí manžel a otec jsem cítil určitou odpovědnost za svou novou rodinu a snažil jsem se ze všech sil, abych si mohl vůbec zažádat o hypotéku, koupit dům a zařídit vše. Dle mé vize a nejčistšího svědomí. Vztah nás dvou nebyl úplně idylický. Ovšem s tím musí oba v páru počítat. Aspoň z mé perspektivy. Narodila se nám krásná holčička a já byl nejšťastnější chlap. Bohužel manželka začala dceru stavět na první místo a byla pořád unavená. Přestože jsem pomáhal s krmením, přebalováním, chozením s kočárkem, dcerku miluju a dodnes s ničím nemám problém. No a tady už se zastavím poprvé, protože věřím, že mnoho žen i mužů by se už v tomhle úseku mohli úžasným způsobem poznat, protože velmi typicky po porodu žena bývá unavená, a nemyslím jenom týdny po porodu, ale opravdu měsíce a v případě více dětí to můžou být i dlouhé roky po porodu, obzvlášť pokud ta rodina žije v režimu,
že žena je doma s dítětem či dětmi a jak kdyby má spoustu volného času. Samozřejmě ženy vědí, jak to je s tím volným časem. A muž chodí do práce, to znamená, že doma tolik nebývá. A i když spolu s tou prací dělá spoustu věcí kolem domácnosti a dítěte, i tak se může zdát, že toho zbývá velmi mnoho a že vlastně taková ta práce a pozornost kolem dítěte a domácnosti nikdy nekončí. Že to je zkrátka šichta 24 hodin denně. A opravdu to bývá na toho jednoho i dva dospělé docela dost. Samozřejmě záleží i na typu dítěte. Některé děti jsou takové klidnější a dobře spí. A jiné děti třeba nenechají maminku vyspat i několik let, v případě, že se navíc třeba ještě kojí. A tady je velmi důležité, jakou podporu si můžeme zajistit jako rodina, jako ti rodiče, a k té péči o dítě a o domácnost. A tady bych chtěla zmínit, že po dlouhá staletí bylo velmi typické, že o dítě se nestarali pouze rodiče nebo jeden rodič, ale že tam často figurovala celá komunita, že to byli třeba právě i ti prarodiče, kteří často žili ve stejném domě nebo někde poblíž, že tam byly tetičky, strejdové, že tam pak byla i parta dalších dětí. A typicky v jedné rodině starší děti pečovaly o mladší děti. To znamená, že o děti se starala celá družina lidí. Nebyl to jeden člověk. Zatímco my v dnešní době zažíváme, že ta péče o dítě a děti spadá velmi často z většiny do péče maminky, i když i tenhle vzorec se postupně rozšiřuje, mění a dnes je i hodně otců, kteří by mohli říct, že oni jsou těmi, kdo se o dítě starají na prvním místě. Nicméně, pravděpodobně dodnes je takový nejrozšířenější model. Žena je doma s dítětem a nemá na práci nic jiného, než se starat o domácnost a o dítě, což se může zdát jako poměrně jednoduchá záležitost pro někoho, kdo se dívá zvenku. A zase, muž chodí do práce, tak to bylo i v tomto příběhu, a vlastně na sebe bere tu roli toho živitele a je to jeho projev lásky a péče o tu ženu a rodinu, že domů přináší tu kořist ve formě výplaty. A já na to už navážu i tím třetím bodem, za třetí. Ovšem, vztah mezi námi dost pokulhával. Moje paní se věnovala dceři a na nějaký sex neměla náladu. Což je velmi typické pro, troufám si říct, nadpoloviční většinu vztahu. A může se na tom podílet opravdu únava, hormonální změny. A může se na tom v mnoha případech podílet i porod, který třeba nebyl úplně ideální, probíhal s medikací, byl velmi náročný pro tu ženu, nebo to období několika dní či týdnů po porodu pro ženu bylo velmi náročných. A poměrně velké procento žen si z toho porodu odnáší, a dalo by se říct bez nadsázky trauma, aniž by to tak třeba definovali, aniž by to tak sami nazvali. A to se pochopitelně velmi odráží v jejich emoční pohodě, nebo spíš nepohodě, únavě a tak dále. A mluví se někdy i o těch poporodních depresích a velmi často je to provázané s průběhem porodu. A velké množství novopečených maminek se může dostat do takového propadu, ze kterého si vlastně neví rady kudy kam. A pro toho muže to může být nepochopitelné, proč je najednou tak divná, proč je tak náladová, proč je pořád unavená, proč mě odhání, protože ta žena třeba má pocit, že já nezvládám ani to dítě, ani sama sebe, a nemám žádnou kapacitu se věnovat tomu muži emočně ani tělesně. Je to takové povolání o pomoc na straně ženy, která by potřebovala ideálně v první řadě opečovat sebe a dosytit sebe a vyživit sebe, dodat sobě energii, ale vzhledem k tomu, jak je nastavená situace a že ona je tím primárním pečovatelem o dítě, tak jakoby nemůže. Jo? A z toho nic energetického, které má, vlastně dává tomu děťátku a
Logicky partner má pak pocit, já jsem na druhé koleji. To je ta žena, to dítě, oni tam mají spolu ten vesmír a kde jsem já. A bývá odříznutá i sexualita a pokud to komu to takhle dochází, tak ten muž dříve nebo později se začne cítit nejenom sexuálně odmítán, ale i nemilovan, protože ta forma toho tělesného spojení, propojení, milování je opravdu pro muže i způsob, jak prožívat tu lásku a to spojení ve vztahu. A on samozřejmě dlouho tu ženu může milovat srdcem, ale bude se cítit nemilován, když tam chybí ten intimní kontakt, ten sexuální kontakt, protože to je velmi důležitá cesta pro prožitek lásky, přijetí, jo, takové to, jo, miluje mě. A pokud ta žena pro milování ve formě sexuality není otevřena, ať už z důvodu emočních nebo fyzických, což můžou být i poporodní zranění a podobně, tak pro toho muže je velmi těžké dlouhodobě udržovat to láskyplné pouto, protože pro ně je to zkrátka zpráva, ona mě nemá ráda. I když si v hlavě může říkat, co chce, tak ta jeho bytost prožívá, ona mě nemiluje. A vlastně mu chybí to propojení, to energetické propojení s tou ženou a s tou rodinou. Čímž nechci říct, že by ženy na sebe měly tlačit a na sílu se jako nastavit a podržet při tom sexu, to v žádném případě, protože to jenom násobí další a další traumata. Ale je důležité hledat cesty i k tomu tělesnému intimnímu propojení. I kdyby to bylo ve formě hlazení, objímání, masírování se navzájem. Protože opravdu mnoho žen i po měsíce po porodu není připraveno do toho jako milování ve formě sexu, tak jak ho partneři znali předtím, a toho dynamického, vášnivého, horkého. Ona se na to často ta žena necítí, a fyzicky, emočně. Čímž nechci říct, že všechny ženy, ale mluvím o těch případech, kdy to tak být může. A je potřeba najít jiné formy toho intimního láskyplného kontaktu. A tady v první řadě opravdu může pomoct masáž, dotek, hlazení, kdy jeden a druhý partner dává a přijímá to, po čem on touží. A pro tu ženu to mohou být například opravdu láskyplné doteky, které nejsou stimulující, které nevedou k tomu, aby se ta žena vzrušila, ale které vedou spíš k tomu jí jako opečovat, obejmout, dosytit tou energií a nic po ní nechtít, což žena v tom kontextu, který popisuji, velmi přivítá. Ale pak je důležité i pochopit, že i partner potřebuje mít nějakou formu výživy a lásky a to může být třeba zase masáž pro něj. Může to být hezká masáž pohlaví, kterou mu ta žena dopřeje. A to nemusí být nic mega dlouhého, to neznamená, že se celé noci musíte masírovat, ale 5-10 minut přítomného láskyplného doteku a vlastně i uctění těch potřeb toho druhého může být úžasným přemostěním z toho pocitu odpojení, ke kterému dříve nebo později dojde, když ta sexualita dlouho ve vztahu chybí. Takže je důležité uznávat svoje potřeby a vědět, co cítím a co potřebuji, ale současně, i když jsme sami v určitém nedostatku, tak i myslet na toho partnera. A neznamená to, znovu chci říct, že byste na to potřebovali spoustu času. Jo? Pokud jste opravdu v tom rozpoložení, že jste vyčerpaní, unavení, nebo alespoň jeden z vás, udělejte si takové desetiminutovky, kdy jeden 10 minut hladí jednoho, pak druhého. A těch 10 minut neděláte nic jiného, než že jste tam přítomní v tom doteku a nic neanalyzujete, nemluvíte, neřešíte a jenom jste tam naplno a s tím tělem toho druhého a máte záměr té lásky plné výživy dát, jo? A pak zase se otevřít a dostat. Ale je důležité komunikovat o svých potřebách, jinak bychom typicky mohli tomu druhému partnerovi dávat to, po čem sami toužíme. A to vůbec nemusí být to, co on či ona potřebuje. Takže tady pozor a vykomunikovat i svoje potřeby a naslouchat potřebám toho druhého a zkrátka tomu věnovat i těch 5-10 minut času,
A i to může postupně dělat velké divy. Tak já jdu pokračovat dál v tom příběhu. Takže, vztah mezi námi dost pokulhával, paní se věnovala dceři a na nějaký sex neměla náladu. Mnoho žen se v tom pozná. A tak jsem se vybíjel přes časovými hodinami, posilovnou a hrou na kytaru. Mnoho mužů se v tom pozná. Bohužel, často mi bylo vyčítáno, že jsem pořád v práci, jím, spím nebo cvičím a jí si nevšímám. To je hodně důležité. Tohle je hodně důležité. Jí si nevšímám. Tak se cítí mnoho žen. On si mě nevšímá, on mi nedává pozornost. Protože ta jeho pozornost je obrovskou výživou pro ženu. Jo? Takže ta žena v daném kontextu a mnoho žen spolu s ní se cítí tak, že on tady není, on mě nevnímá, on mě neslyší, on mi nedává pozornost. A to je v podstatě to, kdy ta žena se přestává cítit milována. A je to zejména ta emoční podpora a pozornost. A zase ten muž cítí, ona mi nedává pozornost, sexuální, a to je neláska pro toho muže. Velmi typický vzorec a začarovaný kruh mnoha partnerských vztahů, zejména v tom období po porodu. Takže jsem vybíhal přes časové hodiny, posilovna, hra na kytaru. A bylo mi vyčítáno, že jsem pořád v práci, jím, spím, cvičím a jí si nevšímám. Jo, to je ono. Tehdy jsem jí řekl, že domácnost, hypotéka, benzín, pojištění se samo nezaplatí a že si mě stejně nevšímá, to znamená nevšímá sexuálně, a nepotřebuje mě. Když to šlo a já nemusel být v práci, jeli jsme do zoo, na výlet, na ples, za prarodiči, nebo jsem prostě jen dělal něco na zahradě, pomáhal doma, mnohdy i vařil, drhnul koupelnu, protože jsem doufal, že nebude tolik unavená, ale marně. Tady bych ještě zdůraznila další takový vzorec, na který si dát pozor, protože opravdu pro mnoho mužů tam je zase ta zkušenost, já tady makám, já dřu, já prostě mám stres v práci, jenom abych přinesl ty peníze do té rodiny a dělám to z té lásky pro tu ženu, pro tu rodinu a ona to neocení. Jo? Že... A ta žena na druhou stranu má podobný pocit, já tady makám doma s dítětem a on to neocení a on mě nevidí a on mě nevnímá. A vlastně se tam vrství ty zranění a někde je potřeba ten začarovaný kruh zkrátka protnout a vnímat potřeby i toho druhého. Jo? Že třeba pro tu ženu by mnohem víc znamenalo, kdyby si s ní ten muž sednul a zeptal si, jak se máš, jak se cítíš, jaký to tady pro tebe je celý dny a co tě tíží, co bys potřebovala. A opravdu naslouchat, naslouchat, naslouchat. A když ta žena začne mluvit, tak hned nenabízet řešení nebo říkat, ale vždyť tak to není, jo. Ale opravdu naslouchat, naslouchat, naslouchat. To znamená nepřerušovat jí. A třeba si opravdu i zapisovat, ono to může znít až zvláštně pro někoho, ale i kdybyste za tou ženou přišli a řekli byste jí, víš, já mám pocit, že jsem tě moc nevnímala, neslyšel, co vlastně potřebuješ v poslední době a mě by to fakt zajímalo. A já jsem si vzal i notýsek a tušku, abych si to mohl zapsat a opravdu se nad tím víc zamyslet, protože věřím, že jsi mi spoustu věcí říkala a vyjadřovala a já jsem to zkrátka přeslechl a nevnímal. A tak bych byl moc rád, kdybys mi řekla víc o tom, jak se cítíš a co bys potřebovala. A já si k tomu budu dělat poznámky, abych tě nepřerušoval, abych tě líp slyšel, abych tě líp pochopil. Tak tohle žádnou ženu neurazí. A současně ta tuška a notýsek, tuška a papír pomáhají, abychom skutečně nepřerušovali, co pak ta druhá strana říká. A nepřemýšleli nad tím rovnou a nenabízeli ta řešení rovnou a nebo říkali, ne, ne, vždyť tak to není, ale opravdu vstřebávali to, co je řečeno. A pak je i velmi užitečné to zopakovat.
a něco v tom duchu, jako aha, takže to, co jsi říkala, nebo to, co prožíváš, to, jak se cítíš, to, co bys potřebovala, je. Jo? A to obrovským způsobem pomáhá tu ženu otevřít. A často se spolu s tím uvolní i stavidla emocí, protože to bývá velmi silné, co v sobě ta žena nosí a potlačuje i obrovskou bolest, často pocity, se kterými si neví rady. A ta vnímavá přítomnost a pozornost a naslouchání můžou mít obrovský léčivý efekt. Takže když k tomu přijdou emoce a pláč a třeba i výčitky, tak znovu říkám, nereagovat na to, naslouchat, neohrazovat se, neříkat ne, tak to není, vždyť já, blabla, vždyť ty, blabla. Ale jenom tam být a vnímat, být a vnímat, být a vnímat. To má obrovskou léčivou a transformační sílu. A pak, když je tam ten notýsek, tak to je také užitečné v tom, že o něco později je možné si sednout a znovu si to pročíst a v klidu se nad tím zamyslet. Protože někdy v té přímé komunikaci je to nabité emocemi, které nám nedovolují pořádně vnímat. A i proto je velmi užitečné si to zapsat a později víc v klidu, už takový vychladnutí, si to znovu procházet a zamyslet se nad tím i s větším odstupem. Jo, takže to je jeden ze způsobů, jak protrhnout ten začarovaný kruh a dostat se na jinou úroveň vnímání jeden druhého a komunikace. Samozřejmě úplně stejným způsobem by se to dalo udělat i na druhou stranu, kdy ta žena se pak ptá muže, co on by potřeboval a naslouchá. Ale protože se mě ptá muž, jak by vlastně s takovou situací se dalo, nebo dříve dalo, protože oni se pak později rozešli, co se s tím vlastně dalo dělat, tak to vysvětluju na tu mužskou stranu. Takže vztah mezi námi pokulhával, to už jsem četla. A doufal jsem, že žena nebude tolik unavená. Já ještě řeknu k té únavě. Opravdu to může souviset samozřejmě s tou situací, s tím, že mnoho dětí nenechá rodiče pořádně vyspat, že mnoha maminkám úplně zoufalým způsobem chybí být jen půl hodinka denně pro sebe, kdyby nemuseli nic dělat. A kdyby mohli jenom tak být. A že je velmi potřebné myslet i na tu výživu pro sebe. Jo? Jít se jenom tak projít a nic nemuset. Jít na masáž a nechat se opečovat. Jo? To, že mě někdo dává energii, a ne, že já někomu nebo něčemu dávám energii. A to je tak důležité, obzvlášť když jsme opravdu v dlouhodobě v tom deficitu. A samozřejmě mnoho se lidí se ohradí, řekne, no ale já nemůžu, kdo by udělal tohle a tamto. Ale je to velmi důležité zkrátka vymyslet nějakou možnost, jak to udělat, být kreativní a nacházet způsoby, jak si ty chvíle pro sebe vytvořit. Takže jdeme do za čtvrté. Co čert nechtěl, můj vnitřní pocit byl takový, že jsem žil dojem, že jsem ženatý jen proto, abych nosil peníze. A věřím, že takhle se cítí také mnoho mužů. Jo? Proto ten příběh čtu, protože on je tak bolestně typický. Téměř v pravidelných intervalech, cirka 3 měsíce, jsme se ošklivě pohádali a já přemýšlel, co bych pro ní ještě udělal, co doma vylepšil. Mimo jiné starší dům, do kterého se téměř ve všech případech musí investovat. Ano, a žena konečně začala mít nádobí, vařit, šoférovat, ale příkrmy pro dceru se museli kupovat. Říkal jsem si, jistě příkrmy jsou drahé a asi ze supermarketu nebudou úplně 100%, ale moje láska bude mít o starost méně. Takových ulehčování její práce z mé strany bylo opravdu mnoho, ale když byl sex, tak pouze z mojí iniciativy a musel jsem se hodně snažit, abych ji rozehřál. Miluji předehry, ale když trvala předehra vždy 2 hodiny a já potom měsíci vydržel 5 minut a pak konec, připadala jsem si odbitý, ale alespoň na chvíli uvolněný.
Po 5 letech mi konečně v práci trochu přidali a moje paní si začala přivydělávat avonem. Navrhl jsem tehdy manželce, aby mi trochu pomohla financovat dům z toho, co přivydělá. Protože jsem žil v domnění, že to je i její domov a také proto, že bych s ní chtěl trávit víc času. Mezitím dcerka rostla a už jsem se nebál, že bychom ji tak sem tam nemohli nechat přes noc u prarodičů. Ovšem na můj návrh odpověděla velmi přímo a s takovou arogancí, ale ty jsi tady živitel. A to mě dost vytočilo, až omlouvám se za ten výraz, nasralo. Že jsem strávil v pyžamu na mraze za domem asi 2 hodiny, možná i déle. Čekal jsem totiž, že se mi omluví a řekne pojď domů. Nestalo se. Podobná situace byla do konce roku ještě 2x a nikdy jsem neslyšel nic jako promiň, mrzí mě to, já to tak nemyslela. Ba naopak, ještě jsem byl za mizeru já. Snažil jsem se nad tím vším povznášet, dál se snažilo fungovat, vydělávat, pomáhat, milovat. Byla dovolená, i když ten rok už kratší, ale nebylo mi 2x nejvíc nad vodou, mě držela naše nejkrásnější holčička. Tady to trošku přeskočím, ten příběh dál, ale teď jsme ve fázi, kdy už za těch několik let došlo k velkému uzavření se. V podstatě ten vztah je pak v bodě, kdy se nedá úplně pravdivě brát to, co je vyřčeno, jo? Protože to, co jedna nebo druhá strana říká a dělá, už je ve velkém amoku, ve velkém zatvrzení, v podstatě ve velké bolesti. Takže my, když se v tom vztahu dostaneme už hodně, hodně za čáru, tak zkrátka potom říkáme a děláme věci, které vlastně často ani nemyslíme, ale nedokážeme si pomoct a už jsme tak bolaví a zoufalí, že zkrátka děláme a říkáme i to, co by nás později mohlo mrzet, ale nedokážeme jinak. Jo. V těchto chvílích je hodně důležité nebrat si chování partnera osobně anebo slova partnera osobně. Nebrat to doslova, moc nad tím nepřemýšlet, nepitvat se v tom do hloubky, co ona řekla nebo co on udělal, nevyčítat si to navzájem, ale vědět, že jedna a druhá strana, často jsou to pak obě strany, jedna z velkého zoufalství. Jo. Tady je pak i situace, kdy ten muž už to nemohl vydržet, ty výčitky, urážky. A tak jsem praštil do stolu, až jsem rozsypal, ovladač rozbil o televizi a odešel jsem na 25-kilometrovou procházku. Jo? To je další typická situace, kdy muž už nemůže zvládnout emoce ženy, protože ty její emoce a její slova tak moc bolí, že on pak reaguje tím agresivním způsobem. A aby to tam všechno nerozmlátil, včetně té ženy, tak odchází se projít. A někdy se projde na hodinu, někdy se projde na 3 dny, protože to je takový typický maskulinní způsob, jak zpracovávat složité situace a intenzivní emoce. Neříkám, že neexistuje jiný způsob, on existuje. Je to takzvaná cirkulace emocí, kterou učíme na kurzech pro páry, anebo v online kurzu Tajemství šťastného vztahu. A je to způsob, jak se opravdu jinak a smysluplně vypořádat s těmi situacemi, kdy jsou emoce a jedovatá slova na jedné straně, typicky u ženy, a vztek a agrese a odchody a dlouhé procházky na straně druhé. Typicky to bývá spíš u muže. Tak. Takže to tam taky bylo a bylo to velmi bolavé a malinko zase přeskočím, kdy ten vztah skončil a muž píše, snažím se odpustit a zapomenout, co bylo. Ovšem, když se mi podaří navázat známost, nejsem schopen se otevřít a vždy se mi vybaví moje bývalá. Zraňuji tak nevinné ženy a vím, že je to špatné. Vždycky, jak jedu pro dcerku a uvidím ji přes všechno, co provedla, mám chutí říct, že ji stále miluju, obejmout ji a políbit, cítit její srdce, vůni jejich vlasů, tep na krku. Nedaří se mi posunout se dál. Už se mi i stalo, že jsem se rozbrečil. Byl to takový pokus vcítit se do negativní emoce a pozorovat ji. Díky knihám a videím
Na YouTube i vašim videím jsem prozřel a vydedukoval chyby, které jsem ve vztahu s mou láskou dělal. Ze submisivního do dominantního, nerozhodnost, málo vytrvalosti, tendence všechno nechávat na ženě, zřejmě špatná komunikace a způsob naslouchání, syndrom nice guy, hodný, naivní, snaživý hlupák, špatné rozpoznání jazyku lásky, věčně na nervy a jen práce, peníze, dcerka, posilovna, jídlo, spánek. Všechno, co je uvedeno, se snažím zlepšovat, ale v okolním světě zaznamenávám podobné příklady jako ten můj. Mám tendenci ženy házet na hromadu. Vím, že je to špatně a snažím se na vše dívat z jiné perspektivy, ale ať dělám, co dělám, utvrzují mě v tom, že chlap, ať dělá, co dělá, je v 95% za blbce, trápí se, nadává, chlastá a nemám představu, co ještě. A k tomu všemu je žena ještě dotčená, protivná a nepříjemná. Narazil jsem na případ, kdy se muž ve vztahu při krizi chová jako Shiva. Nic ho nerozháže, to se mi líbí, ale sílu na to zatím nemám. Je šance, že se časem z toho svého stavu dostanu, že odpustím, přenesu se přesto a najdu nějakou ženu, která mě bude milovat stejně jako já jí? Tak, a na to odpovím také ještě. A vlastně jak to tedy udělat? Tam došlo k mnoha krokům opravdu toho sebeuvědomění, rozpoznání, rozklíčování, vhledu. A vlastně, co v tom vidím já, je ten příběh k nalezání vlastní síly. A od toho chlapce, který se snažil dělat radost rodičům, a i v tom se rozpozná mnoho mužů. A to může být buď to tím, že dělám radost rodičům, anebo naopak jsem zarebela a fuck off. Ale je to možná druhá strana té stejné mince. Každopádně víme, ať už je to hodný kluk nebo hodná holka, takže když se snažíme naplnit ty nároky, anebo domnělé nároky našich rodičů, vychovatelů, partnerů, partnerek a tak dále, že nás to vede k obrovskému vyčerpání a frustraci ve výsledku. Takže je to cesta takového hlubšího hledání sebe sama a v tomhle případě i hledání svojí vlastní síly. A tady bych řekla, že typicky muž hledá svoji sílu v kruhu mužů. Že je to zase to společenství ne takových těch chlapíků v hospodě, který nadávají na tu starou, ale skupina vědomých mužů, kteří jsou na podobné cestě a vlastně se taky snaží žít život, který jim osobně bude dávat smysl a bude jim přinášet radost. A jedno z doporučení, které bych tady měla pro muže, který se ptá a pro muže, kteří se nějakým způsobem nacházeli v některých z těch témat, je například skupina Sraz hustých mužů, a což je několikadenní, 4- nebo 5-denní živý seminář s fyzickým setkáním, který pořádá několik mužských lektorů už mnoho let. A schází se u toho velká skupina úžasných mužů, kteří se sami sebe ve svém životě chtějí posílit, zvědomit, dostat dál. A jsou to muži od těch, kteří třeba opravdu neví kudy kam, po muže, kteří se na ten kurz vrací už mnoho let, protože jim to vždycky dodá novou inspiraci, nové vhledy. A už dávno jsou na té cestě toho vědomého mužství, ale vždycky znovu a znovu tam pro sebe najdou ještě další inspiraci, která je zkrátka typická pro to společenství mužů, které takové zážitky nenajdeme v těch smíšených skupinách. Podobně typicky zase pro ženy, ta cesta k tomu, kdy nacházíme svoji vlastní vnitřní sílu, tak se to opět děje lépe za podpory dalších žen. Tak to mi okamžitě vytanulo na mysli, když jsem si ten dlouhý příběh četla poprvé a ze srdce bych doporučila účast na Srazu hustých mužů. A říkám to i proto, že jsem mohla být svědkem mnoha příběhů, které se kolem toho semináře odehrávaly, kdy na ten kurz třeba přijížděl muž, jehož žena se s ním rozešla a
poté, co přijel z toho kurzu, a tak ona to později komentovala a říkala, no mě se, jako já jsem najednou viděla jiného muže a já jsem ho chtěla. On byl najednou zajímavý. Jo? A to je příběh, který je už několik let starý, a to manželství, které vypadalo, že se rozpadne, se nerozpadlo. To doporučuji i proto, že vidím, že ti muži, kteří tam jsou, opravdu prochází takovou hmatatelnou vnitřní proměnu a nebo vnitřní posilu sebe sama. A je to také kurz, kde i já mám takový lehký vstup, a kde mám přednášku v jednom z těch večerů na téma ženské sexuality a vztahů se ženami, ale jinak je to opravdu mužská společnost a mužská skupina, která úžasným způsobem podporuje právě tu mužskou sílu. A tak pokud tazatel a další, kteří s tím tématem rezonují, pokud budete mít příležitost, tak ten další nejbližší seminář, který se koná jednou za rok, a bude opět na začátku září, a podrobnosti najdete nikoliv na mém webu, ale na webu mého kolegy richardvojík.cz, anebo si zkrátka můžete zagooglovat Sraz hustých mužů. A to je to, co bych opravdu doporučila, a protože znám i muže, kteří na ten kurz jezdí, a věřím a vím, že to je velmi podporující společenství a podporující zkušenost pro to nalezení vlastní vnitřní síly a takové pevnosti a ukotvenosti v sobě. A vím, že to je pak i něco, co vítají ženy, které takového muže mají. Tak to je moje doporučení, moje inspirace a dlouhý příběh, který jsem se rozhodla přečíst celý, protože jsem v něm rozpoznávala tolik typických situací, které bývají velmi bolavé v mnoha vztazích. A my ale pro to léčení vztahové, kromě toho, že se učíme ty vztahové věci, jako, což můžete třeba na těch kurzech pro páry, které pořádáme, anebo v té online podobě kurzu Tajemství šťastného vztahu, tak ale bývá i důležité, že jdeme každý tu svoji vlastní cestu jako muž a zase na druhé straně i jako žena. Pro nás ženy tam typicky bývá velmi výrazné to téma ukotvení se v lásce, kterou ale můžeme prožívat nezávisle na tom muži, protože ta naše hluboká ženská touha je, aby on nás miloval, to znamená, aby nám dal tu pozornost způsobem, který potřebujeme. Proto tam taky ta žena si stěžovala, že ten muž tam jako není, že jí nedává pozornost a že se jí nevěnuje. A protože to je hluboká ženská touha, aby mě viděl, aby mě vnímal, aby byl tady se mnou. To je vlastně takový projev té lásky, anebo prožitek té lásky. A mnohdy ve vztahu a v dalších vztazích, a nejenom s partnery, ale zkrátka to můžou být i děti a další lidé v našem životě, rodiče, prostě nás nemilují takovým způsobem, jak bychom si představovali. A náš úkol je, abychom pochopili, že to, po čem toužíme, abychom to dostali zvenku, potřebujeme v první řadě vytvořit v sobě sama. A když to dokážeme, tak najednou to k nám chodí i zvenku. A proto tím klíčem, jak zažívat víc lásky ve vztazích s ostatními, je prožívat víc lásky k sobě sama. Takže je to ten náš vztah k sobě sama, který vytváří základ pro to, co zažíváme ve vztazích s ostatními. A pochopitelně, pokud jsme nedovyživení a v tom našem vnitřním prostoru, tak budeme mít tendenci prožívat znovu a znovu, že on či ona nás nemiluje takovým způsobem, jak bychom potřebovali, že děti nebo naši rodiče se k nám nechovají tak, jak bychom potřebovali, že spolupracovníci, nadřízení, podřízení se k nám nechovají tak, jak bychom potřebovali. Ale klíčem je nesnažit se změnit ty všechny okolo, anebo nedoufat, že ha, konečně snad najdu někoho, kdo se bude chovat normálně. Což se může stát ve chvíli, kdy uděláme tu vnitřní proměnu a dopřejeme si například tu pozornost
sobě sama. To znamená, když jako žena mám tendenci partnerovi vyčítat, že on si mě nevšímá, tak není od věci se sama sebe zeptat, aha, a všímám si já sama sebe, dávám pozornost tomu, co cítím, starám se o to, abych naplnila svoje vlastní potřeby, a velmi často ta odpověď je ne, kdy jako žena zjistím, že potlačuju svoje vlastní pocity, že dávám stranou svoje vlastní potřeby, a když je nedokážu naplnit já sama, mám velkou šanci, že mi je nemůže naplnit ani nikdo jiný. A to jsou velmi důležité kroky a důležitá uvědomění, které můžeme udělat a které pak efektivně mění náš život, když se naučíme krůček za krůčkem naslouchat svým pocitům, naslouchat svým potřebám, vnímat je, naplňovat je, kdy dopřáváme tu péči sobě sama a najednou, světe div se, zjišťujeme, že o nás pečují i ti ostatní, že nám dávají mnohem víc pozornosti, že nám dodávají to, co od nich potřebujeme, to, po čem toužíme. Tak to je zase takový, možná by se dalo říct univerzální proces, ale já tohle téma předávám zejména pro ženy, a když by vás zajímalo pak konkrétně, co byste mohli udělat dál na téhle cestě, tak je to program Láska je tvůj zdroj, 4-týdenní online program pro ženy, kterým provázím zpravidla párkrát ročně, a ten další termín máme od 9.9.2021. Takže to je pozvánka pro ženy, které by se chtěly víc dosytit, víc ukotvit v sobě a prožívat víc lásky ve svém životě. A to už je pro dnešek všechno. Děkuji, kdo jste shlédli to dnešní video až sem. Můžete ji sdílet. Další zdroje najdete na mém webu denisapalečková.cz a na mém YouTube kanálu Denisa Ria Palečková, kde se můžete přihlásit k odběru těch dalších videí. A já se budu těšit zase na viděnou.